Takže ahoj, já vás tady vítám u nového videa. Tohle to video je o tom, jak vlastně jsem s Ari konečně v Dandelu za kámoškama. S Arinkou ještě budu točit ještě jeden díl. Pak asi nějaký seriál. Tak se asi můžeme vybrat na to. Je to teda o Ari, část druhá. A můžeme nějak tak na to. Přijela jsem do Dandalu, konečně jako hezký výšce. A už jsem tak jako nějak chtěla úplně zkusit. Tady je nějaký jiný kámoš. Si zkusit zajet nějaký věci ohledně Dandalu, protože jsem slyšela, že tady je hodně aktivit. Je to takový na všestrannost a je to tady prý úplně úžasný. Ale nikdy jsem nevěděla, kam mám úplně jet. Taky jsem zabloudila. Tak jsem se zase vrátila a holky mi vlastně napsaly, kam mám odjet. Tady byl zase majitel, nebo tady ochránce Dandalu. Už jsem věděla, kam mám jet. A už jsem viděla baráče, kde budu bydlet. Nebo kde takhle, kde budu mít ustájeného koně. Protože tam je to prý moc drahý na holky, takže nechtěli krácet za koně, ale budu bydlet jinde. Tady budu mít prý ustajenou jenom Arinku. Ani jsem ji neodsedlala, protože jsem hned musela běžet. Viděla jsem koru. A nějak jsem se s ním povídala. Povídala jsem si a běžela jsem dolů s Teskou, která mě zrovna napadla. Než jsem došla domů, už byla poměrně tma. Šla jsem taky přes kopečky. Šli nádherně vidět hvězdy. Přiběhla jsem domů, sedla jsem si a tak jsem si tak seděla. Šla jsem spát. Ráno. Jsem si úplně promluvila do duše, že musím za Arinkou a nějak najít nějak holky a nebo jim aspoň napsat, kde jsou a co se teda děje. Bylo ráno, bylo každý druhý.
Chtěla jsem se zeptat majitelky, že zase nemůžu vzít Arinku k sobě, protože je tam místo a je tam ubytování pro koně. Protože mě to úplně zajímalo, prostě proč ne. Běžela jsem za Arinkou, co mi síly stačilo. Byla jsem úplně vyčerpaná, protože ty kopce se mi nechtělo. Jelikož jsem tady jenom ani ne na 3 dny, tak už jenom na 2, ani ne. Tak jsem vůbec nechtěla úplně běhat a ani za ty 3 dny jsem prostě nenaštívila své kamarádky, protože mi pořád někam utíkalo. Chtěla jsem se teda pobavit s Kojou. Ta mi řekla, že klidně můžu, ale že to nemá cenu, když jakoby po chvilku odjedu. Vzala jsem Arinku úplně do samou cestu, jako jsem vyšla večer. Viděla jsem svoji skromnou vlastní ségru. Věděla jsem to, protože mi řekli, že jsou na ranči, jakoby ve stájích, protože najednou si tam dali koně. Měla jsem takový pocit, že mě tam nechtějí. Bloudila jsem tady, koukla jsem se na koně, který tady vůbec jsou. A všimla jsem si, že jsou tady strašně hezký koně. Jako třeba tady ten rostomilý bílý. Mňatej. A zjistila jsem od jednoho místního, co to tady všechno spravuje, že právě odjeli pryč. Tak jsem jim zavolala, kam odjeli. A oni mi řekli, že odjeli do Mistfall, něco takového. Ne, do Wildwood. Úplně nevěděla jsem, kde to je. Tak jsem si zatím jela porozhlednout v okolí. Já jsem se i projet ve vodě. Bylo mi to úplně jedno, že tam byly nějaký pandášky nebo co to měli, že bych to správně neměla jenom do vody. Arince to nevadilo a ještě jí to bavilo. Jeli jsme tak trošku na procházku. Dál se Arince už nějak nechtěla, byla velmi vyčerpaná. Tak jsme krokem odkráčeli domů. A úplně jsem si řekla, zítra jedeme. Ale ještě nic jsem tady nezažila a ani jsem neviděla holky, jak kdyby se mi vyhýbaly. Věděla jsem, co mi síly stačily na to, aby jsem se vůbec šla vyspat. Druhý den ráno jsem vyrazila na přepravu, protože jsem zjistila, že mi ani ne za minutu odjede. Rychle se mi rozjezdnila. A já rychle jsem musela jít. A běžela jsem co nejrychlejší, co mi síly stačily. A už jsem jela domů. Bez příběhu, ahoj.